To blázen ohrožuje nás. Máš pravdu. Těžké. A moc těžké. Kdyby tak člověk neměl. Já bych věděla. Když máš někde v tom. Dobrá tedy. Snad nechceš obětovat sebe. Neboj. Dobrá. Dostatečná. Zachraň mě, prosím. Budu ti do smrti vděčná. Zlé dívky mě to přivázaly, že už jsem dále nechtěla bojovat proti mužům. Zachraň mě, prosím. Ale zajisté, krásná dívko. Na krk mě pověsili rok, ale mám si zavolat o pomoc a nevím, jak. Děkuji, slečný muži. Tram, tadadá!